Tak, já vám přeju ještě jednou krásný, krásný den, nebo spíš už podvečer při pohledu z okna. A v tomto živém vysílání se vám pokusím odpovědět na vaše otázky, které jste mi poslali a které se týkají trilogie Luna z Luna, kterou jsem napsala. Takže je to snad první vysílání, kdy mám poznámky, takže se omlouvám, že občas se podívám směrem dolů, protože jsem si napsala vaše otázky a pevně věřím, že vám odpovím na to, co vás zajímalo. Pokud ještě máte nějaké otázky, které se týkají knížky Luna z Luna nebo trilogie Luna z Luna, tak neváhejte a tu otázku mi napište. Takže první otázka, kterou jsem vybrala, zní: jsou hrdinové knížek opravdoví? Vy, co mě sledujete, tak asi odpověď určitě znáte. Každopádně ráda odpovím, jsou opravdoví. Luna je moje dcera, Pája je můj syn a Emička je Pájová kamarádka. Takže psala jsem opravdu o reálných postavičkách a dávalo mi to obrovský smysl. Ve chvíli, kdy já jsem začínala psát Lunu z Luna 1, tak jsem ji teprve nosila v bříšku, jsem ji čekala. A tam vlastně jsem dostala ten nápad, že ona je ještě na nebesích, protože ty duše zkrátka sestupují, kdy oni uznají za vhodné. A tam vlastně jsem dostala ten nápad nejenom na ten příběh, ale i na to, co skrze něj chci mým dětem předat, protože původně celý ten příběh byl určený jenom pro mé děti. Až poté, co můj rukopis četla poměrně velká hromada lidí, myslím, že jich bylo asi 30, a vesměs všichni mi říkali, že bych tu knížku měla vydat, tak jsem se rozhodla, že Lunu z Luna, nebo Lunu z mého Luna, pustím do světa. Takže tak je to s postavičkama. Druhá otázka. Je to celá realita? To je taky krásná otázka, kor pro mě, která říká, že každý si tvoříme tu svoji realitu. Každopádně většina reálí v knížce jsou reálie, které se odehrály nebo se odehrávají. A já věřím, že ten zbytek se bude odehrávat. Takže z mého pohledu to je realita. Třetí otázka. Kde se bere nápad? Nápad se u mě nebere. Nápad přichází většinou v nějakou úplně obyčejnou chvíli. Třeba nápad vyloženě ten primární, ten prvotní na Lunu z Luna jsem měla, když jsem luxovala dětský pokoj, protože jsem se přitom zamyslela a došlo mi, že nebeská holčička, která se k nám nějakým způsobem řídí a která už se mnou niterně komunikuje, by vlastně mohla spustit příběh, který by pomohl reálně v pozemské zkušenosti komunikovat spousta rodičům s jejich dětmi a spoustě dětí s jejich rodiči. Takže takhle vznikl ten nápad. Jak píšete a kdy? No, píšu nárazově, píšu, když cítím, že bych měla psát. Teď bych vám mohla říct opravdu krásný, krásný příběh, který se týká napsání mé knížky Luna z Luna 3 s podtitulem Tajemství, která vyjde už za 2 týdny, ale nemůžu, protože jsem slíbila, že si ten příběh nechám na křest. Takže po křtu této knížky se s váma ráda podělím o záznam s těmi, kteří tam nebudete s námi. A určitě vám ráda ten příběh i potom napíšu na Facebook, protože to stojí za to. Proč knihy koupit? Víte, já jsem vždycky, když jsem psala ty řádky do těch knížek, přemýšlela, jaké řádky bych chtěla číst já s mými dětmi, aby mě dávaly podněty a aby dávaly tomu dítěti podněty se ptát
a aby nás ta kniha spojovala, nikoli rozdělovala v názorech. Aby nějakým způsobem šlo o text, který nás zaujme oba, každého možná z trošku jiného úhlu pohledu, ale ta láskyplnost a ta energie, která je do něj vložena, nás bude ve finále spojovat. Takže Luna z Luna je tady pro dospěláky i pro děti, protože byť původně byla myšlena hlavně pro děti, tak teď už mám stovky a stovky zpětných vazeb, které i uvidíte na webu, na stránkách o knihách, pokud budete chtít se podívat, kdy mi píšou dospěláci, že díky těmto knihám vlastně se dostali ke své podstatě, že pochopili věci, které v nějaké takové té nadsazeně řečeno profesionální hantýrce jsou velmi těžko uchopitelné, aplikovatelné a pochopitelné. A tak díky Luně z Luna se jim začalo dařit vytvářet si vědomě to, co chtějí žít. Takže já pevně věřím, že to je jako odpověď na otázku, proč knížku mít nebo proč knížky mít dostačující. Pro koho knihy jsou? Na to jsem teď odpověděla. Ty jsou opravdu pro každého, kdo si chce plnit přání, kdo chce pochopit podstatu, jak to funguje, kdo se chce naučit v konfliktních situacích reagovat prospěšně, kdo chce mít v rukávu pár metod, které nějakým způsobem vám zaručí klidnou mysl a soustředění se na to, co opravdu chcete a to, po čem toužíte. Myslím vy, bytostně jako vy, vaše já, a ne vaše ego, anebo vaše okolí. Co dají knihy dospělákům? Určitě uvědomění, že ať jsou v jakýmkoliv bodě jejich žití, ať se jim nyní daří jakkoliv, ať se ty kulisy, které kolem nás neustále jsou a neustále rostou a ty situace jeví jakkoliv, tak můžou začít úplně jinak. Baru, jak vznikají ilustrace, kdo je dělal a jak? Ilustrace maluje, kreslí Veronka Výchova. Do všech tří knížek je nakreslila. Je jich spousta, jenom v posledním díle, který teď bude vycházet, je jich skoro 50. Takže opravdu to byla obrovská spousta ilustrací. Maluje všechny ručně. A maluje z mého pohledu fenomenálně. A jak vznikají, ptali jste se na to a jste chtěli vysvětlit, jak to prostě chodí, tak je to až neuvěřitelný, protože já nosím v hlavě příběh. Ten příběh, nemám poznámky, nemám žádnou kostru, ale mám tam příběh, vím přesně, co bych tou knížkou chtěla sdělit dětem i vám. A jeví se mi nebo ukazují, vyjevují se mi scény v hlavě, které tam budou. A jak se ten příběh odvíjí, tak vidím ty scény, jak jdou po sobě. A Verunce vlastně do mailu pošlu jenom poznámky. Jo? Ta poznámka může vypadat třeba, že Pája jde s maminkou, jsou vidět jenom zezadu, před nima je les, v něm je veverka. A já se snažím, aby ta poznámka byla co nejkratší, aby byla stručná. A nechávám Verunku, aby mohla se napojit na flow těch postav a tvořit. Jo? A prozatím všechno, co vytvořila, tak bylo z mého pohledu geniální, protože se vždycky trefila. Dokonce jsem občas zapomněla napsat oblečení postaviček, které je pro mě důležitý. Postavičky by měly být stejně oblečeny, když ráno vstanou a pak jedou na ten výlet a jsou na tom výletě a tak dále. Mám ráda, když je to prostě reálný. A Verunka to vždycky vystihla, protože asi vnímala to prolnutí a tu souvislost s tou scénou před a po. Takže Verunka maluje ilustrace ve chvíli, kdy neexistuje rukopis a kdy má ode mě pouze a jenom poznámky, anebo kdy existují útržky rukopisu, který ona ale nečte. Verunka nikdy nečetla žádný rukopis. Vždycky dostává ode mě knížky, až když jsou hotový.
Takže v tom je naprosto geniální. Já bych chtěla tady v tom bodě možná zmínit ty záložky, protože kdo máte první díl, tak asi máte tuto záložku, pokud jste si ho kupovali u mě na webu. Kdo máte druhý, tak máte asi tuto záložku. A teďko poprvé na záložce z třetího dílu, to je knížka, která bude žlutá a má ten podtitul Tajemství, tak záložka bude taky žlutá a bude na ní pája s velmi důležitou knížkou. A ta knížka v tom příběhu je pro mě obrovsky niternou záležitostí a je reálná. Rovnou odpovím na vaše otázky, které vím, že potom přijdou, až si knihu přečtete, je reálná. Takže věřím, že ten třetí díl je z mého pohledu, nechci říct nejpovedenější, ale co do množství ilustrací a do množství mých myšlenek je nese nejvíc pocitových informací, protože ten příběh už byl nějakým způsobem v předchozích dvou dílech rozehraný a musel se někam vyvinout. Tak, další otázka, na kterou se ptáte, jestli se budou prodávat i všechny tři knížky dohromady, tak na tu rovnou odpovídám už dopředu, že jsem vám dala link k tomuto vysílání, tady někde okolo ho uvidíte. A na tom linku je teď omezená akce, kdy si můžete koupit všechny tři knížky za zvýhodněnou cenu naraz. Ale bude ta akce jenom, než vlastně dojde prvonáklad Luny z Luna 2, protože pak bude probíhat dotisk a pak nějakou dobu samozřejmě ta trilogie nebude. Takže pokud knížky ještě nemáte, ani jednu, a nebo pokud nacítíte, že to je pro někoho dárek, že by je někdo mohl ocenit, tak teď máte možnost si je pořídit všechny tři za tu zvýhodněnou cenu. Tak, potom mám tady otázku, jak vznikl název. No, vlastně úplně jednoduše, protože tím, jak jsem mluvila s Lunou, když jsem jí čekala, věděla jsem, že s ní mám nějaký kontakt, a věděla jsem, že bude Luna, protože to jméno vybral pája a měli jsme jasno hned, tak mě nenapadl jiný název, než že by se kniha vlastně jmenovala rovnou po ní. A říkala jsem si, odkud přišla, no a mám pocit, že ke mně přišla z Luna. A lze to chápat více rozpůsoby, z bříška, ale i z nebes. Takže proto Luna z Luna, i když mě od tohoto názvu spousta lidí odrazovala, ostatně jako od všeho možného, s tím, že to není marketingově dobře uchopený název, tak já nyní po tom, co se prodalo celkem asi 30 000 knížek o Lunince prozatím, si myslím, že to není o marketingovém názvu, ale že to je o tom záměru a o tom, kolik vložíte do knížky energie, laskavosti, svýho přání a touhy, aby se dostaly určitý myšlenky k lidem a dětem. A že ten marketingový název je z mého pohledu velmi a velmi nadhodnocován, protože já marketingově správně prý nedělám skoro nic. No, další otázka, kterou jste si na mě připravili, je, jestli píšu a jak to dělám, když jsou děti vzhůru. No, občas píšu krátký třeba kapitoly anebo kousky. Třeba někdy mám notebook sebou, že od někud jedeme a jsme třeba pak někde na louce, na pikniku nebo tak, tak si to na chvíli vyndám, když se děti hrajou. Nedávno se mi to zrovna stalo. Ale ponejvíc já píšu, když moje děti spí, to znamená večer nebo v noci, a nebo když jsou třeba venku s partnerem, tak taky chvíli píšu, ale to je málo kdy, my jsme většinou opravdu přes den spolu dohromady, takže já se snažím psát v době, kdy moje děti spí a kdy tak nějak jakoby nemám pocit, že šidím tu rodinu o tu moji přítomnost.
No, ptali jste se, jestli píšu na úkor spánku. Tato otázka s tím tak trochu souvisí. Možná by to tak někdo mohl vnímat, ale já moc ráda píšu v noci, když všichni spí, nezvoní telefon a je klid, tma a ticho. To za prvý. A za druhý, já moc nespím, já moc spánku opravdu nepotřebuji, což není návod pro vás, pro ostatní. Takže já to tak nevnímám. Já to vnímám jako nejklidnější část mého dne. Tak, další otázka je, kdy vychází Luna 3, to už jsem zmiňovala i na Facebooku, ale je to 1. června teďko, to znamená asi za 14 dní plus minus. Kdy bude křest knížky Luna 2 a Luna 3, tak Luna 2 se křtí právě 1.6. po půl roce, kdy vznikla. Křtí Jara Dušek jako kmotr a budeme v divadle Kampa. A Luna 3 se bude křtít na podzim a kmotrou bude holčička, která zcela a naprosto zvláštním způsobem přišla do mého života a jmenuje se Vaneska. Takže takhle budou probíhat křty. Ale teď, jak bude křest Luny z Luna 2 na Kampě, tak tam zároveň Lunu 3 představím poprvé fyzicky, protože bych ji měla mít ten den i já sama poprvé v ruce. Takže pevně věřím, že se to povede a že pokud tam budete, tak se na ní budete moct společně se mnou vlastně podívat. Další otázka. Baru, myšlenky, které jsou v lunách, by se měly učit ve škole. Proč tomu tak není a kdy tomu tak bude? Já mám k tomuto takovej zvláštní příběh. Mě nedávno psala paní učitelka z jedné mateřské školy, která dětem Lunu z Luna čte každý den, když jdou spát. A prý děti milují, takže už jí čtou po druhý. A dokonce jí překvapilo, že spousta rodičů přišla k ní s otázkou, co to je za knížku, že oni děti doma mluví. A pak si ji právě objednávali i domů a říkala, že to je moc fajn. No ale pak mám zase zkušenost, že ji četla paní učitelka v družině čtvrťákům a ta říkala, že děti tu knížku taky mají moc rády, ale některé pasáže, že jim jakoby vysvětluje někdy i dvakrát, aby dokázali vlastně uchopit tu myšlenku. A shodou okolností jsem pak dostávala maily od dospěláků, od rodičů, kteří psali, že je to zvláštní, ale že tu knížku opravdu může číst každý. A já si to myslím taky. A je až paradoxní, že někdy ty menší děti, věci, ve kterých my hledáme díky našim programům a zkušenostem, ať už blahým nebo neblahým, že v tom hledáme jakoby něco hlubšího, ale něco jiného, než tam třeba je, tak to ty děti vůbec nedělají a vlastně tu myšlenku okamžitě aplikují jakoby v té komunikaci s dětmi, jinými dětmi, s rodiči a nemají s tím vůbec problém. Takže vlastně díky té knížce se i krásně ukazuje to, že ty malé děti, které ještě jsou připojené na tu svou duši, ještě nejsou odpojené a jsou tam, zkrátka jsou v tom přítomném okamžiku, jsou tady a teď, tak to do sebe nasáknou jako houba a nic z tohoto kouzelného příběhu, neboť to se může zdát racionálním typům jako kouzelný příběh, se jim nezdá nemožný ani divný a rovnou to žijí, takže to mě potěšilo moc. Tak. Potom mám otázku, jak Baru vzniká taková knížka, jak dlouho to trvá. Každá knížka trvá úplně jinak dlouho a opět bych velmi ráda tady něco řekla, co zatím nemůžu říct. Takže věřím, že po křtu, že vydržíte a pustíte si záznam na YouTube ze křtu, kde se toto všechno dozvíte, protože to všecko souvisí s tím, o čem bych tam chtěla vyprávět poprvé.
Píšete na cestách? No, na cestách píšu určitě, protože já cestuji s oběma dětmi, od jejich úplně útlého věku. Obou bylo pár týdnů, takže samozřejmě já píšu na cestách. A bylo to fajn, když jsem měla jenom Páju, tak jsem mohla psát i po obědě, protože on spinkal dlouho po obědě a spinkal celou noc. A pak, když k nám přibyla Luninka, tak on akorát po obědě přestal spinkat, takže vlastně tam jsem začala psát až většinou jenom večer a v noci. Tam vlastně ten čas po obědě jsem s Pájou, protože spí jenom Luninka, jo, anebo pro něj třeba se spící Luninkou jedu do soukromé školy, kde vlastně v rámci individuálního vzdělávání je občas v kolektivu, když jsme v našem městě, takže teď už opravdu většinou píšu jenom v noci anebo večer, až na výjimečné situace. Jedna z nich právě zazní na křtu knihy Luna z Luna 2. Jinak ta knížka, kterou budeme křtít, je tato, kdo jste ji ještě neviděli. A jinak ta, která vyjde 1. června a kterou tam ukážu, ta je žlutá. Tu tady ještě nemám, protože já ji budu mít v ruce opravdu 1. června a možná někteří z vás, kteří si knihu teď objednáváte na webu, tak ji budete mít dřív, protože už od 28. května knížky jdou z tiskárny do skladu externího a budou rozesílány. Takže úplně nejdřív ty knížky můžou mít lidé, kteří si je objednávají na webu a kteří vlastně se dostanou do těch prvních dní té odesílky. Takhle jsem to měla i s touto knížkou, i s tou první, že vlastně já jsem ji měla v ruce až tak o týden, o dva později, než vy, kteří jste si tady, ne tady, tady jsme na Facebooku, ale na mém webu objednali. Jinak, rozdíl mezi koupí na webu u mě, detoxikujživo.cz, a v obchodě není v knize žádný. Jediný je, že na mém webu dostáváte zdarma tu ručně dělanou, ručně malovanou záložku. Je originální a taky je navrhuje Verunka. Dále na té záložce je ze zadu čárový kód, díky němuž se dostanete k takovému povídání, k takovému videu mému. A dále tam máte v každé knížce můj osobní dopis, třeba v Luně z Luně, v Luně z Luna 2 byl to tento, ale každá Luna má svůj dopis, protože se snažím skrze něj k vám dostat moje pocity, moje myšlenky, takže pokud vám jde opravdu jenom o knížku, můžete ji koupit v jakýmkoliv knihkupectví po celé České republice. Teď už doufám, nebude váznou distribuce ani na Slovensku. A pokud chcete i záložku a můj dopis, tak to bohužel zatím je možné pouze a jenom u mě na webu. Takže to jsou otázky, které jste mi poslali a které vás zajímaly. A já pevně věřím, že pokud si tuto trilogii pořídíte nebo pokud ji někomu dáte, tak mu dáte něco, co nemá vyčíslitelnou hodnotu. Dáte mu totiž naději na to, že on, jeho děti, může tvořit přesně to, co chce. Ať je mu nyní jakkoliv, ať se mu doteď stalo jakkoliv, ať se mu doteď dělo cokoliv. A ať s ním lidé jednali jakkoliv, protože tu vnitřní sílu, kterou v sobě můžeme probudit opravdu jenom my. Ale takovým tím momentem, kdy my se k tomu odhodláme, kdy k tomu získáme odvahu a kdy si řekneme, že to tak prostě bude, může být cokoliv. A jednou z cest je trilogie Luna z Luna. Takže jenom na vás, jestli si knížky přečtete, pokud si je nechcete kupovat, měly by být i v mnohých knihovnách, takže já pevně věřím, že si je můžete alespoň půjčit. A napište mi zpětnou vazbu, co vám knížky dali, protože já to vnímám jako důležitý komunikační kanál mezi vámi čtenáři a mnou, protože já už jsem mnohokrát říkala, že mám raději osobní setkání,
kde ta energie je hmatatelná a kde se můžeme vzájemně obejmout. Ale bohužel jsem tady v pozemském hávu taky jenom jedna žena, jedna máma, jedna Bára, která ráda píše a nemůžu být zkrátka všude, i když bych někdy chtěla. Takže se mějte krásně, přeju vám hezký zbytek dne a budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jak to máte s Lunou vy. Jestli jste ji četli, jestli se vám líbila, jestli jste ji někomu věnovali, jestli o tom uvažujete, nebo jestli do ní alespoň nahlídnete v té knihovně, protože potom už je na vás a na energie té knížky, jak si sednete. Mějte se krásně.